No vidíš, nikdo tu není. Ty vole, někdo tu před rokem mi zabil bezďáky, co tu pobývali. Jo, o tom jsem slyšel. Myslím, že se tehdy spekulovalo, že odsud zabil toho politika. Toho Sígra, nebo jak se jmenoval. Jo, přesně. A policajti tu všechno uklidili, takže tu nic zásadního asi těžko najdem. No vole, ale víš, jaká špatná energie musí být v těchhle zdech? Víš, proč jsem tě sem nevzal, Michaele? Plánuji okultistický rituál. Ty blázne! Proč bys něco takového dělal? Kámo, poprosím satana, aby za mě udělal Dona. Ty jsi se úplně zbláznil! Om Shemra, Shemra, Aga. Vole! Konečně. Mám hlad jako vlk.